Zdravíme z Amaro Records, jsme z Iqueroma servisu a věnujeme se zabydlování, mimo jiné se věnujeme zabydlování rodin, které jsou ohrožené ztrátou bydlení. Já tady dnes mám Martinu. Martina je vedoucí týmu Housing Let. Ahoj Marťo. Ahoj Romano. Jak se máš? Jde to. My se dneska budeme bavit o tom vlastně, co to je Housing Let a moje první otázka je, jestli bys mi mohla popsat, jak vlastně, co ty rodiny jako zažívají, když jsou ohrožený tou ztrátou bydlení nebo už v té ztrátě jsou. Co ty rodiny zažívají? Z mého pohledu zažívají velkou nejistotu, obavy, strach, možná nějakou nedůvěru, ať už v systém nebo lidí kolem sebe. Takže je to z mého pohledu dost nepříjemný pocit. Nicméně, když v tom žiješ další dobu, tak si na to vytvoříš nějaký mechanismy obranný, který vlastně používáš a nějak s tím pracuješ. A ten housing teda vlastně ty rodiny nějak jako vybírá? Nebo... Housing Let je v podstatě taková jako za mě pilotní nějaká jako testovací zkušenost a fáze, skrze kterou můžeme vlastně pomoci lidem získat nějaký stabilní bydlení. A ano, bohužel ty zdroje jsou omezený, takže bohužel nemůžeme uspokojit ty potřeby vlastně jakoby všech lidí, kteří jsou v nějaké bytové nouzi. A vybíráme podle toho, jaké máme možnosti a nástroje. A jak to probíhá ten výběr? Jakože ty lidi se o tom nějak teda doslechnou? Tak díky tomu, že máme finanční podporu z projektu 007 výzvy Housing Let, tak jsme vlastně se mohli na to připravit a na začátku toho projektu se dělal takový registr týden, kde se vlastně obcházely menší obce, jako byla Zastávka, Bučovice a Břeclav. A obcházely se tam v podstatě ubytovny, místa, které nám vytipovávaly právě jako ty obecní úřady, které jsou buď přelidněný, anebo to vypadá, že ty bytové podmínky jsou nevhodné. Takže jsme obcházeli ty místa, ubytovny a kolegové dělali vlastně takové jako depistáže, mapovali to prostředí a oslovovali ty osoby, které tam bydlely, k tomu adoptávali se, v jakých podmínkách bydlí, kolik jich tam je, jestli by chtěli něco změnit a podobně. A my vlastně, když jim hledáme, nebo když jim hledáte ty byty, tak to jsou byty obecní, nebo jsou to spíš jako soukromí? Zaměřujeme se primárně na komerční trh, takže součástí našeho týmu je i realitní makléřka, která vlastně oslovuje přímo majitele bytu a vyhledává v podstatě ty, kteří jsou ochotní dát k dispozici svůj majetek lidem, kteří jsou v nějaké nouzi a jsou třeba zatížení nějakou exekucí nebo něčím takovým. A na základě toho, jaká je vlastně kapacita toho bytu, tak vybíráme rodiny společně s pracovní skupinou, která se skládá z odborníků, jako je OSPOD, sociálních pracovníků, klíčových pracovníků v našem projektu a vybíráme tam vlastně rodiny podle kapacity toho bytu. To znamená, že když si majitel řekne, že chce do 2+1 maximálně jedno dítě, tak musíme vybrat prostě být vstříc tomu majiteli a vyhovět jeho požadavkům. A jaký vlastně největší překážky tyhle rodiny jako překonávají, když si ten byt třeba hledají sami? A kdyby nešli jako přes housing? No hádej, co to je asi jako nejtěžší jako problém a překážka, kterou víceméně ve společnosti mám za to, se kterým se vlastně potýká jako hodně lidí, kteří jsou viditelně odlišní od většiny. Napadá mě nejvíc etnicita a matky samoživitelky. Přesně tak. Největší bariérou a překážkou jsou vlastně jako barva kůže.
nějaká etnická odlišnost. Samozřejmě předsudky do toho hrajou velkou roli. Takže ten problém a ta bariéra, to jsou prostě diskriminace na tom trhu s byty. A jakým způsobem teda housing pomáhá těmhle lidem, když jdou teda ne jako solo hledat byt, ale jdou přesto na housing? No, díky té projektové podpoře můžeme vlastně majitelům dát takovou garanci v tom smyslu, že po dobu spolupráce budou mít uhrazený nájem v případě, že by došlo k nějakému výpadku a zároveň jim dáváme garanci ve smyslu správy bytu. To znamená, že my v podstatě garantujeme to, že ten byt bude v pořádku, že se tam nic nerozbije. Pokud by něco takového nastalo, tak díky projektové podpoře můžeme tyhle ty případné jako nějaké nedostatky vlastně jako by tomu majiteli uhradit. Takže vlastně, nebo zajistit opravu. Jo, takže vlastně to, čeho se ten majitel bojí, třeba, že by nedostal jako zaplaceno, tak to si myslím, že je nejčastější problém, kdy se majitelé bojí toho, že když osoba, která je uživatelem dávek na bydlení, tak nebude platit nájem. Zároveň se bojí toho, že právě má nějaké předsudky a slyší prostě z okolí, že naše klientela, která je převážně romská, tak dělá nějaké výtržnosti, mají oslavy a jejich chuchu do rána. Samozřejmě nevíme, jakým způsobem bude přijata od sousedů, že jo, sousedi se všichni zbouří a budou chtít všichni odejít. Takže ano, to jsou nejčastější obavy, pro které vlastně majitelé bytu nechtějí nebo mají jako obavy, že ten byt prostě nedají k dispozici. A v tom vlastně je dobrá ta garance toho, že se případně nějaké opravy můžou zaplatit z toho fondu. Ano. Úplně nejčastější a nejběžnější je, že při každém vstupu do nového bytu platíte první investice, což je kauce. Ve většině případech to jsou 3 měsíce na nájmu. A rodiny, které jsou na ubytovnách nebo které jsou v azylových domech, prostě nemají našetřeno jako žádné velké 10 000 na to, aby si mohli zaplatit tady, dejme tomu, 60 000 nájem dopředu. To zvládá málo lidí. Ano. To zvládá velmi málo lidí, i těch, kteří pracují. Takže vlastně našim klientům ho máme nejčastěji právě tady s tou vstupní investicí, kdy díky to projektové podpoře můžeme vlastně jim ulehčit ten vstup do toho bytu a můžou vlastně začít hned bydlet. Jak dlouho to obvykle trvá? To vlastně, než se ta rodina jako zabydlí v tom stabilním bytě? Než se zabydlí, je to strašně individuální. Vstupuje do toho hrozně moc faktorů. Pokud mám počítat dobu, než se vlastně jakoby předají klíče, do doby, než se tam opravdu cítí doma, tak je to fakt jako u každé rodiny jinak, protože každá si sebou nese v batušku nějaké svoje jako příběhy, strasti a je vlastně jakoby těžký je ujistit v tom, že tohle je jejich domov a můžou tam vlastně bydlet. Že to je něco, odkud je nikdo nevyhodí ze dne na den, že to je něco, kde můžou být v klidu, v bezpečí večer, nikdo na ně prostě nebude klepat a každý to má prostě jinak. Nicméně může to být taky velmi rychlý v tom smyslu, že jakmile se nám naskytne nějaký byt, tak, a těch bytů je velmi málo, zvlášť tady v Brně, tak dejme tomu, když mám furt v hlavě tu 2+1, což je taková ideální jako velikost pro byt, tak se může stát, že jdeme stěhovat ještě ten den, anebo ten druhý den, jakmile máme podepsané všechny smlouvy. Takže ty rodiny jsou vlastně jako nadšený a chtějí se stěhovat prostě okamžitě. Takže může to být jako v řádu pár dní, ale to, než si zvyknou na to a než si uvědomí, že tohle to je něco, kde mám domov, tak to může trvat delší dobu. Můžeš se se mnou podělit o nějaký konkrétní třeba příběh? Anonymně samozřejmě. Konkrétní příběh? No, těch příběhů je několik a nevím, jestli mám sdílet smutnej anebo veselej. Záleží úplně na tobě. Tak možná od každého kousek.
Jeden takový jako příjemný a veselý příběh byl maminky samoživitelky, která se vlastně velmi rychle zabydlela do bytu v Brně. Do bytu se stěhovala se svojí maminkou a toho času měla dítě v dětském domově. Právě proto, aby si ho mohla vzít zpět, tak potřebovala ten byt, aby mohli být jako znovu kompletní rodina. No a paní se nastěhovala do bytu, který byl víceméně zabydlený, vybavený. Nicméně se v tom bytě necítila vůbec dobře. Bylo to daleko od toho místa, ve kterém byla zvyklá žít několik let. A pro její maminku, která je staršího věku, tak to nebylo úplně vyhovující i tou dispozicí toho bytu a umístěním. Takže jsme nakonec potom, co na tom klientka trvala, tak jsme vlastně paní vystěhovávali zase z bytu ven a teď hledáme jiné bydlení pro to, aby splňovalo všechny ty parametry toho, že může bydlet. Tak to byl takový jako jeden smutnější příběh, ale nevzdáváme se, hledáme byty, takže když budeš mít nějaký jako byt, který bude vhodný pro tuhletu rodinu, tak budeme rádi, aby mohla mít svého syna zase zpátky u sebe. A ten veselější příběh je možná příběh klientky, která bydlela celý život na ubytovně a díky tahleté možnosti se vlastně přestěhovala do bytu v panevelovém domě, zase tady v Brně, takže i přesto, že to byla úplně jiná lokalita, i přesto, že to bylo prostě dům plný cizích lidí, který nikdy neznala, tak se v tom bytě zabydlela a je tam spokojená se svýma dětma, se svým partnerem a všechno je zalité sluncem. To je super. A ještě mě tak jako napadla otázka vlastně k tomu, jak jsi mluvila o těch lokalitách. Jak to tam je? Hledáte ty lokality, vlastně je to jedno, kde to je? Nebo je to třeba záměrně jako z té vyloučené lokality jako ven? Nebo? Přesně tak. Je to záměrně, aby ty osoby měly možnost a příležitost se nějakým způsobem vlastně jako vymanit z té sociálně vyloučené lokality. Takže my vlastně zabydlujeme v místech, kde mimo sociálně vyloučenou lokalitu a tam je možné vlastně ty klienty zabydlet. To je super. Myslíš si, že by se něco výrazně změnilo, kdyby jsme s tímhletím programem nebo s housingem nepřišli? Nepřišli? Kdyby jsme s ním nepřišli, obávám se, že by se toho nic moc nezměnilo, pokud by se nezměnilo vnímání veřejnosti na to přijímat a pracovat s nějakou odlišností a rozmanitostí, být vlastně otevření. Díky tomu projektu dáváme možná prostor a příležitost poznat vlastně jinou kulturu, dát jí šanci, neodsuzovat ji jako na první pohled, ale dát jim prostor se vzájemně poznat. Protože jsem přesvědčená o tom, že nemůžeme člověka odsoudit jenom na první dobrou, ale musíme mu dát šanci a být k němu otevřený a začít vlastně jako vést tu komunikaci a doptávat se, zajímat se o lidi kolem sebe. A díky tomu můžeme vlastně jako ty věci posouvat dál. Krásně řečeno. Já kdybych byla jako posluchač teďka a řekla bych si, tyjo, to je super. Jak to můžu podpořit? Jak můžu podpořit housing a pracovníky housingu, aby pomáhali dál? No úplně ideálně, když bys měla nějaký majetek, jako nemovitost. Nemám, ale kdybych měla, tak... Kdybys měla nemovitost, byt, tak úplně ideálně dát k dispozici v podstatě svůj majetek, své jmění a nabídnout ho nějaké rodině k tomu, aby v něm mohla bydlet. Samozřejmě finanční prostředky jsou taky důležité, protože spousta těch rodin se potýká s tím, že přesně nemá ty vstupní jakoby investice do toho, aby mohla bydlet. No a pak samozřejmě některé ty byty nejsou vybavené, takže i když máme tady možnost mimořádné okamžité pomoci na pořízení potřeb dlouhodobé spotřeby, což jsou třeba ledničky, pračky, postele a klasické vybavení bytu, tak ne vždycky vlastně jsou těm lidem
vyřizovány a schvalovány ty žádosti. Takže velmi často potřebujeme třeba postýlky, povlečení, peřiny, pračky, takové jako spotřební zboží. Takže i kdyby takovouhle tu pomoc někdo měl pro nás, tak za ní budeme rádi. Dobře, a teda na závěr, co vás čeká, co budoucnost? Co budoucnost? No, jaké jsou další kroky? Úplně ideálně by bylo, kdyby nás nebylo vůbec potřeba. Asi tak to řeknu. Úplně ideální by bylo, kdyby projekty tohoto typu nebyly potřeba a lidé bez rozdílu věku, rasy, zdravotního omezení, nevím čeho, všeho dalšího, by se dostali k bytu. Kdyby bytů, ať už obecních nebo komerčních, bylo dostatek pro všechny, aby všichni mohli bydlet, to by bylo nejlepší. Nicméně to je nějaký ideál, ale žijeme ve světě, který je zlej a krutej, takže se musíme starat o to, aby případná legislativa byla nápomocná a chránila osoby, které jsou v nějaké nepříznivé situaci. Takže v této chvíli očekáváme, jakým způsobem dopadne zákon o bydlení. Ono se to furt mění, jednou je to zákon o sociálním bydlení, jednou je to zákon o podpoře bydlení, ale já tomu říkám prostě zákon o bydlení. Takže pokud by tohleto podpořili, tak by to mohlo být jakoby jeden z kroků k tomu, aby lidé, kteří jsou v nějaké nouzi, měli oporu i v zákoně a zároveň i komerční majitelé nebo soukromí vlastníci měli nějakou jistotu toho, že se budou moct obrátit na někoho. Každopádně zákon o podpoře bydlení by byl fajn, kdyby prošel. A to si myslím, že je jedna cesta. Děkuju, Marťo. Nemáš Děkuji za to, co děláte a děkuji, že jsi přišla dneska. Děkuji za pozvání.